Kdybys byl vedle něj vyfocený s koštětem. Pivo? Pivo. Stanovuji, já tady měl místo, víš. Pane Kovač, no. Otoč mi to takhle, jo. A nebo je lepší tímhle dopředu, ne? Já nevím. Aby jsme moc necourali. Co? Tou špičkou, ale dáme to tím. Jo. Vyjde tam? Obnažíme, aby jsme moc nedali tohle.
déjà plus grave. En fait, ça, il est histoire de plus. Dobrý? Dobrý. Tak my dáme rádi asi od toho a my to. Teď já budu tady jako si smolám. Výborně, bezvadný, to je ono, perfekt. Daj si kafe, ale no, Spence, daj si kafe. Co? No tak to v těch pět hodin teda jako tam nebylo hostičko. Ale zase musí přemýšlet. Tam se neslyšel ani jako... Ten os neobčen je čistě usil. A já jsem jako nevěděla, jako jsem teda jsem tam na správném místě, jestli tam opravdu jako vy máte nějakou oslavu. Ale potěšil jsem. Ale ne, já. Cože? No
Tak to máte zase ústanice, jak to bylo to vlastně. Ale je to co dělá, je Henryko, kopii. Prima, ta intenzita je bezvarná. No. It's good? Good. Perfect. Very good. Yes. This and this. Takže ten se má rozmyslený, co tam dáme. Co myslíte? Ty dobrý, to je třetí kus pod grubě, no. Ty grubě, no. Ano, ano. Tenhle ten je nejlepší možná, jo? No, saffron, taky saffron. No, saffron. Poslali jsme do Pilču. Charlie, dobré, že jo? Charlie, 100 kilo deskového sklašeného. 100 kilo. 50 kilo, ne, 40 kilo saffron. 40 kilo červeného a 15 kilo želatiny, to už je vědně. A 15 kilo želatiny. Aha. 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 To je do Pilče. Zabili? Ne, je, už to je tady, jinak by to tam došlo. Je na to 6 weeks for both. No, když tak přijde, když nám to přijde až na to druhé. A my máme 6 týdny. Jako v poslední minulý části. Stačí do Ameriky 6 weeks? 6 weeks? Nevím. Peter Selkom znám. No, musíme ještě Mendel celku ulítnout. Když tady by se to dalo rozdělit, to, co bychom potřebovali na tu první lekci, na tu první pes, tak bychom poslali třeba letec máš s tím menším, přesně ten saffron, a to, co bychom potřebovali na tu velkou věc, zase máme o 2 týdny deal, protože začneme za 2 týdny nakládat. Vyšlo to lodi, jo. Ale my máme krystal tam. Kolik váš krystal stojí, jo? Pound. Pound? No. Tisíc. Ne. Kolik refill dolar? One pound. Jo, to je $7 za pound. $14 za kilo. Drahý. This je $1.5 za kilo and bolt $1.5 za kilo.
No, the last $3 one. Tokyo chip. Cheap. No? Fantastic. No jo, ale teď prodává, když chce prodávat ten standa v Jablonci Henrymu sklo, tak jenom do...
Danish, the Hollandish, the Hollandish. No, Danish, Deutsch, and Czech. There's better there. V Japonsku český lidi dělali pivo. No? V Japonsku. No. Jako český lidi dělali pivo. I can just see Czech guys over there consulting these Japanese guys on how to make beer. Potrebujeme v Seattle větší stole. Větší Seattle, musíme větší stůl. Podlívání a najedení, jo? For making the molds and for eating. Kamenný stůl. Ano, kamenný stůl. Veliký. Dlouhý. Je tady aromát, aromát je z jak se řekne koření. No, spice to be zelenina. Máme tu Jindru a Karla. A Edu. Edu, ano. Mám silikon tam. To máme sebou? A nemáme den, nekápneme to něčím, aby to... To bude rovný jmenovat. Ještě je tu jedna, přinesí se. Tak kterou chce vzít. A ty nedobre? No nevím, jde, jo? Nebude rovný. Nebude rovný tam, to je normální. We can give you something.
No nejednoduchý model. Nemáme třeba... Nějakou hlavičku nějakou malou, velký most nebo nohu od toho, co jde, nebo to jenom aby zkusili ne, myslím, že by to už třeba bylo, já nevím, kde by to mohl být měsíční znak nebo něco. To nemáme. A kolik kusí? Máme všichni, aby to měl nějaký obrat. Jedna věc je, on chce vyzkoušet formy. A jedna věc je, on řekne, že čím víc toho sebou, tím bude mít sklo a materiál bude radši. Takže jestli by tyhle dvě věci... My máme trochu tu výhodu s nám, že jsme dostali to Fulbright cestu. My? No. Tak u toho jsou je větší... Až z Frankfurtu. Člověk si tady děsně odpočine, že jo? To je hrozný. Člověk nemá časy odpočinout. Je to hrůza. Ale snad teď nějaká ta chvíle nastane, že se to uskuteční. Máme posekanou zahradu. Já se tě budu ptát. No. Na to. Tohle docela prima, že ten Charlie to vezme sebou, že jo? No. A jestli tam budou ten týden předtím, tak by to bylo docela prýmá. Dobrý, no, takže to můžou připravit a je to pochopitelné. Samo sebou. To víš, že jo. Máš si zakouřit? No! No! That is good. No! Here it is to see how it is terrible. No, when he smokes. I'm afraid to say no. Co? Mám právo říci ne. Jo? Jasně, pochopitelně. Se rovíme sládky, ne? No. 4.12, za chvíli musí už něma jet. It was the day. Salivate Sandy many times. Yes. And Jessica many times. Jessica and Sandy, yeah. Das sind Freunde. Das ist gut. And it is not possible to build to come together for 1 hour in Seattle. Not possible?
No. Tomorrow at 1 o'clock, I fly to Zurich. Two days in Zurich and then back to the United States. So you are at home Wednesday? I'll be home Wednesday, exactly. And Charlie is going when? Tomorrow? No, Monday? Monday morning. Yeah, so Charlie will be back before I will. Yeah. And you will arrive in Pilchuk? We, these three, our men, will come at 24. Yes. And we 28. I see. To catch up the first day. And then we wish, no, at the end, some days at New York. Only not much because he must go to Sofia. Will you go to any place else? No, we have 3 days between. To section, you know. I see. And so we don't know if to Canada. I see. To this, he's very good on island, he is. I know. This sculpture. Uh-huh. Or to south, so it's pretty nice. I see. To take auto. Yeah. You take auto and drive? No, we mean that it will be better. Wonderful. I don't know. We will see.